Ahoj, vítám vás u druhého dílu nejčastějších otázek na pohovoru. V minulém díle jsme detailně probrali tři časté otázky hned v úvodu pohovoru. Vysvětlila jsem vám, proč vám personalista dává danou otázku, co chce zjistit, na co se při odpovídání nejlépe zaměřit, ať zvýšíte své šance na úspěch a čemu se naopak raději vyhnout. Dnes budeme pokračovat. Čekají nás tyto časté otázky. Jaké jsou vaše slabé stránky? Kde se vidíte za 5 let? A proč chcete pracovat v naší společnosti? Pokud mě ještě neznáte, jmenuji se Kristýna Ševčíková a pracuji na pozici manažerky pro lidské zdroje. Často zadávám nabídky práce a zvu kandidáty na pohovor. A nejen z vlastní zkušenosti vím, které otázky dělají uchazečům největší problém. Jestli vás toto téma zajímá, nezapomeňte dát like pod videem a odebírat tento kanál pro další kariérní tipy, nebo ho poslat přátelům, kterým by se mohl hodit. První otázka. Jaké jsou vaše slabé stránky? Cílem této otázky je zjistit, jaká jste osobnost, jaký je váš charakter, zda jste uvědomělí, upřímní a hledáte způsoby, jak vyřešit problém. U této otázky nemusíte být nutně příliš kritičtí. Rozhodně mezi slabé stránky nezařazujte ty, které jsou v inzerátu bezpodmínečně nutnými klíčovými kompetencemi pro přijetí. Zbytečně také nezacházejte do příliš osobní roviny. Například, že se lehce naštvete, neradi vstáváte brzo, nebo že nesnášíte autority. Možná to je vaše slabina, ale nutně ji nemusíte zmiňovat na pohovoru. Dále také nebude dobré, když řeknete, že žádné slabé stránky nemáte a jste perfektní. To by mohlo vyznít arrogantně. Vyhněte se také prvoplánovým odpovědím, které budou těžko uvěřitelné. Například, že jste bohužel moc velký dříč a svou práci máte naprosto na prvním místě. Nebo, že pracujete natolik skvěle a rychle, že často přebíráte práci od ostatních a ještě si stihnete donést kávu, dát ji i ostatním a pak se setkáváte bohužel se závistí. I méně zkušený personalista by lehce viděl váš záměr. Namísto toho upřímně zapřemýšlejte nad méně klíčovými kompetencemi, kde máte ještě mezery a doplňte to informací o tom, jak jste na této slabé stránce doposud zapracovali a jaké kroky hodláte podniknout nadále k jejímu vylepšení. Takže například, když bude v inzerátu uvedeno, že výhodou bude, pokud jste komunikativní v angličtině slovem i písmem, ale není to podmínkou pro přijetí a vy zvládáte s pomocí překladače odpovědět na e-maily, ale nejste si jistí v komunikaci, tak to na pohovoru můžete uvést. Nejedná se totiž o klíčovou kompetenci. A dodejte, jakým způsobem pracujete nebo plánujete pracovat na vylepšení. Například sledujete seriály s anglickými titulky, plánujete lekce po Skypeu nebo se chystáte na rychlý online kurz. Mějte na mysli, že nemusíte být dokonalí, ale ukažte dobrý přístup, že víte, kde máte mezery, jste aktivní a ochotní na nich pracovat. Otázka číslo 2. Kde se vidíte za 5 let? Případně se personalista může zeptat, jaké jsou vaše dlouhodobé cíle. Personalista chce zjistit, jak angažovaní budete v dané společnosti. Jestli je tato práce opravdu to, co chcete dělat. Společnost do vás totiž chce investovat peníze, čas, zaškolit vás a chce vidět, že jste pro ně dobrou investicí. V tom případě se vyhněte odpovědím, například, že za 5 let se vidíte jako freelancer, pracující na sebe, nebo jako vlastník dané společnosti, případně, že chcete pracovat třeba v Austrálii. Vhodným příkladem odpovědi je třeba, že se krátkodobě plánujete co nejrychleji zaučit a začlenit se do pozice a být dobrou součástí týmu. Dlouhodobě plánujete být přínosem pro firmu a pokud to bude možné, tak také profesně růst. Do té doby byste rádi získávali zkušenosti a učili se od svých kolegů, jak vše udělat nejlépe. Popřípadě můžete odpovědět, že byste v této společnosti se rádi stali profesionálem ve svém oboru, co nejvíce se toho naučili, získali třeba certifikáty a stali se klíčovým zaměstnancem. Odpověď vždy samozřejmě závisí na tom, do jaké společnosti se hlásíte a jaká je povaha vaší práce. S odpovědí vám také může pomoci průzkum, který jste si udělali už pro otázku, co víte o naší společnosti, kterou jsme probrali v minulém videu. Otázka číslo 3. Proč chcete pracovat v naší společnosti? U této otázky personalistu zajímá, co je vaší motivací, pravým důvodem, proč jste se přihlásili na pozici. Jestli vás zaujali pouze peníze v nabídce práce, nebo se vám naopak líbí náplň práce a budete ji dělat s radostí. Proto byste neměli odpovědět jen tím, že je společnost velká a vy jste v ní vždycky chtěli pracovat, nebo že se vám líbil pouze nabízený plat.
U této odpovědi byste měli zmínit, v čem vás zaměstnavatel zaujal, co vás bude na nové práci bavit a také využijte možnosti vyzdvihnout vlastnosti a dovednosti, které si myslíte, že na pozici dobře využijete a dovednosti, které byste chtěli na pozici rozvíjet. Odpovězte například, velmi mě zaujala vaše nabídka práce, především práce na zajímavých nových projektech, například projekt konkrétně XY. Potom, co jsem viděl inzerát a zjistil více o vaší společnosti, jsem usoudil, že mám zkušenosti a dovednosti, se kterými jsem vhodným uchazečem a mohu být přínosem pro vaši společnost. Vaše společnost je také hodnocena jako kvalitní zaměstnavatel. Všechny tyto důvody mě velmi oslovily. U zmíněných dovedností pak můžete být konkrétní. Toto je pro dnešek vše. V příštím videu se zaměříme na další časté otázky u pohovoru, proto nezapomeňte dát videu like a odebírat ho, aby vám neuniklo, nebo ho poslat přátelům. Pokud máte sami nějaké otázky, se kterými jste se setkali a nevěděli jste, jak na ně odpovědět, nebo vás cokoliv k těmto otázkám zajímá, můžete mi to napsat do komentářů. Mějte se moc krásně a budu se těšit příště. Ahoj.